Karel Vas is the cruelest communist killer to ever give an interview about his career. Just as many Nazis were never punished, most Eastern European communist criminals were never prosecuted, though they were the perpetrators of so many crimes against humanity. Podívejte se, já nejsem anděl. Určitě jsem dělal x chyb, ale v celku mám čisté ruce a čisté svědomí, že jsem žádnou lumpárnu nečestné věci nedělal. V lednu 1945 byly u obranného zpravodajství vytvářeny bezpečnostní oddíly. Karel Vas, který těmto bezpečnostním oddílům v té době velel, vybíral naprosto jemu oddané a spolehlivé příslušníky, kteří vykonávali rozkazy bez jakéhokoliv přemýšlení a pokud dostali příkaz eventuálně někoho zastřelit, zlikvidovat, tak si s tím žádné problémy nečinili. Na co jsem pyšný? Pyšný. Byl jsem vždycky na straně lidského pokroku. Humánního, humanistického pokroku. Available now on iTunes.